Krásný den. Vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. A vítám vás u dalšího rozhovoru s jednou z nás a tou je dneska Silvia Krcheňová, životní koučka a taky nadšená solo cestovatelka. Ahoj Silvi, vítám tě dneska tady. Chceš o sobě ještě něco říct na začátek? Ahoj, já vás tu všetky zdravím. Na začátek pocházím ze Slovenska, ale v Čechách žijem už přibližně 15 rokov. Precestovala jsem Rakousko, Německo, Slovensko. Cestám sa venujem už od svojich tak 16-17 rokov, pretože som vlastne naučená už vlastne od mala, pretože babička tam bývala kúsok od nás, tam sa jezdil iba autobusom, takže keď niekto z vás bojí, tak není sa čoho báť. Já bych se vrátila možná k těm začátkům tvého cestování, protože mě přijde hrozně zajímavý, že jsi začala cestovat už poměrně mladá, úplně sama, v těch 16 letech. Jak se to tehdy seběhlo vlastně? Ty jsi mi vykládala, že kromě toho, že jsi jezdila k babičce, tak si pak začala vlastně podnikat i sama takové solo cesty. Tak jak to bylo? Ono to bylo právě, že tak jako já jsem chtěla spoznávat i jiné města, krajiny. Takže v té době ještě, když to vezmem, tak moc to cestovat se ještě nedalo, tak to ještě malo věku, protože byl třeba ještě pas. Takže to jsem ještě v té době nemala, tak jsem jakoby využívala tě města v nás doma. Takže byla jsem sama v Žiline, několikrát v Banské Bystrici jsem byla. A vždycky jako jsem si tam jakoby našla, jsem se i ráda zoznamovala s lidmi, navazovala jsem přátelstva, tak jsem potom za nima jazdila, takže vlastně ukazovali tě města, hovorili mi o těch městách, tu jejich historii. A nebála ses, když byla takhle vlastně mladá? Ještě, jaké jsi tam měla pocity, než jsi vyrazila úplně poprvé sama? Pamatuješ si to? Ještě ti musím povedat takto, že vlastně člověk nad tím musí přemýšlet, víš, jako či se ti něco stane, či nie, protože člověk musí fakt to brát jako prostě ten pocit, jako když jdeš třeba do města, jdeš se pozrieť, nebo jdeš se prejsť, tak je to samé pocity, že jdeš vlastně iba na ten výlet, spravíš si to pekným, protože jako když si začneš už dávat do té hlavy, že nějaké tě negativní myšlenky, čemu se vlastně venujem vlastně praxi, že vlastně tím pádom už si to vyvoláváš, tě nešťastí a pak máš aj tu cestu, že tě to otravuje, máš toho plné zuby, třeba se ti něco přihodí zlého, buď vlak meška, musíš tam třeba někde prespať. Takže proto já jsem se tomu takto akoby nikdy nevenovala, tým myšlenkám, vždycky jsem nechávala tomu ten volný spát, prostě jak to dopadne, tak to dopadne. A vždycky to dopadlo tak nejlepší, jako můžem povedať, že nikdy se mi nič nestalo, nikdy ma nikdo neokradol, nikdo ma neznásilnil. Tak to vždycky jsem došla tomu zdraví. To je právě, že ono, jako člověk si to nesmí privolávat, jako aj keď třeba začíná, čo sa může stať, prostě já to jako experiment. Ty byla pořád v přítomném okamžiku, vyrazila si jednou do obchodu, jednou do města, a příště na výlet někam dál. Tak. A bylo to tak vlastně pořád, když jsi cestovala samostatně, že jsi ten pocit měla pořád stejný, nebo někdy to začalo být trošku jiné? Po tom postupom jsem mala trošku také, že to vezmem trošku ne, jako stresy, to zase ne, ale trošku úzkosti. Že vlastně jako už tak člověk jako začne dospívat, tak už si začneš vlastně udomovat tu hodnotu života. Ako nie, že začneš přemýšlet, co by se ti tam stalo, ale skôr jako, že či to ještě zvládneš, že či jako naozaj jako máš ještě do toho a
môžem povedať, že je to čiže zbytočné, on ako je to niečo nové, proste ideš do niečoho, čo nepoznáš, nevieš, čo tam čaká. Proste ako je to výstup z komfortnej zóny. Je to v každej našej oblasti, takže ako trošku je nutie úzkosti, ale dá sa to prekonať. Není to hrozné, že by som brala lieky alebo tak, treba niekto to tak hrozné má, že treba ako ešte to zásobie liekmi, tam už je to o niečom inom, ale zase u mňa to také není, že ako si poviem, ale prosím ťa, to stejne dáš, ako už si bola tam a tam a tam, tak ako čo ide. Takže ako, a takto som vlastne naučila aj niekoľko známych, že vlastne sa zoznamovali s ľuďmi, treba mali nejaký koníček, čom sa venovali, tak spoznávali tých ľudí, čo sa venovali tým koničkom. A sme sa tak rozšírili, že vlastne sme začali jazdiť už viacerí do zahraničia. Tak to, že už vlastne už to brali Češi inak, že videli ku sveta. Už sme treba vypadli na víkend, sobota ráno sme šli preč a vrátili sme sa v nedelu večer. Treba, takže tak nejako aj odpočíne, zrelaxuješ, že zase máš tam takú tú zmenu. A jak ty se vlastně seznamuješ s lidmi, když jsi někde na cestě sama? Protože spousta žen se prostě bojí přesně toho, že když někam pojedou sami, tak se tam budou cítit sami, osamělé a vlastně, že nebudou mít nikoho, s kým by si mohli popovídat, nazdílet ty zážitky. Jak to máš ty na těch svých cestách? V mladšom věku mi to tak moc nevadilo, sa prostě spýta všecko. Aj treba, keď som hľadala nejakú cestu alebo tak, tak ako nebol tam ten problém, ale už teraz je to také, že vlastne to je presne von, ak je človek už ako aj v tej dobe, že vlastne nie, že strach sa spýtať, ale ako prečo sa máš pýtať, ako si poradíš, že už vlastne dávaš akoby to na seba a naučila som sa využívať treba Google mapy, alebo treba takto, treba si niečo nájsť aj na tom Google, že niečo hľadáš. Lebo aj treba, čo sa týkalo spojov, že treba mal meškanie, tak som si zistovala. Proste človek sa musí spýtať, pretože ako keď sa nespýtaš, tak vlastne nezistíš nič. Takže ako takto som sa pýtala aj vo Francúzsku vlastne, keď nie vo Francúzsku, ešte to bolo vlastne v Bruseli, keď sme mali vlastne prestup s tým lietadlom, tak som sa tam tiež pýtala, ale tu škáľa nechto si hovorím, počkaj, ako neviem na 100% francúzske ani anglické, ak ja sa aj to spýtam. A potom ako mi tak už pomaly, už ak si v tej, akoby v tom stave, že už proste musíš, že už ako, že sa chceš zachrániť, alebo vieš, už proste tie pocity sú v tej ráži a už proste zo mňa šli tie slovička, všetko som ani nepremýšľa, ak sa čo hovorí, už proste zo mňa to šlo. Pretože vlastne tam na tej ceduli bol vyhodený iný vlastne let a mňa to trochu zmiatlo, hovorím, počkaj, však vlastne mali ste rád. Poďme tam po nej iný let a ešte vlastne z toho gate mal vlastne ten môj let a hovorím ako a nič. Tak sa musím spýtať, ako hovorím, ako, tak, aby som náhodou nečakala niekde inde a lietadlo vypojde vlastne z iného gateu. A pohoď, ako. Ono vždycky, ako. Je to tak, že i když potřebujeme, tak ten jazyk se najde, i kdybychom nemluvili tou řečí, kterou mluví zrovna ta země nebo ta osoba, tak i já mám tu zkušenost, že se člověk vždycky nějak dorozumí, že to prostě v dnešní době není vůbec problém. A treba, keď dáš na poli, treba niečo z angličtiny, že to také lámavé, to sme mali vlastne Nemecko, Rakúsko, že vlastne to väčšinou sme nehovorili akoby nemecké ani anglicky moc. To sme to vždy poslepovali ako a vždy sme sa dorozumeli. V obchode všade, tak nebol s tým taký problém zase. Keď môžem takto povedať, ako a netreba sa toho báť, no nesmie človek ako si začať dávať tie negatívne myšlienky. Sa mi tam niečo stane, alebo treba, keď ma niekto môžem doporučiť, treba, ak sa niekto fakt opravdu takto bojí a chcel byť cestovať, tak môže si nájsť treba na Facebooku sú či skupiny, že treba cestujú akoby v tímoch, alebo hľadajú treba parťákov na nejaké dovolenky, že treba nechcú ísť sami. Určite, no. Takže môžem takto treba to jo, no, tak my teď zůstaneme u toho solo cestování, abychom nemotivovali ženy i na to, že můžou cestovat sami. A ty už cestuješ vlastně sama poměrně dlouho a dokážeš srovnat, jaké to bylo dřív a jaké je to teď třeba? Je to pořád stejně těžké nebo vidíš tam nějaký posun? No, těžké to není, ale tam, když to vezme, tak vlastně předtím tolik lidí necestovalo, tak to nebylo také trošku akoby to zrýchlené, že ako človek nikam sa musí ponáhľať, také stresujúce, ešte ako je to teraz.
Protože vlastně, jak si vezmeme tři letiska, tak jako je tam strašně veľa lidí, tak a kolikrát ještě, když jsem si mohla jako všimnout, když jsem vlastně letěla i do toho Francouzska, tak vlastně oni kolikrát tam vyhodí, když máš jako za to, že nám jako někdy to je neskôr, že vlastně člověk už je nervózní, už by to chce mít za sebou, si už se vidí, že sedí v tom letadle. A že pak o tom ještě hledat, že to třeba přesunout, tak jako sa může stát, že je to také stresující, ale člověk se nesmí bát zase prostě spýtat se. Tak to, když třeba jako nevětě jazyky, tak skôr by som se třeba pýtala na těch letiskách, tak to bude s tím překladačem. Že prostě Na druhou jako... stranu právě, jakoby ty to vnímáš, jako, že teď je to třeba víc stresující tím, že jsou velké letiště nebo někde je více lidí, ale na druhou stranu asi máme zase přesně ty nástroje, co taky zmiňuješ, které nám můžou velmi usnadnit ty cesty, které dřív nebyly, že jo, mobilní apky různé, nebo přesně Google Maps, nebo co už jsi zmiňovala, překladače, přesně tam. Bo ještě, když třeba někdo nebyl, třeba jsem si všimla, že může třeba někdy, nemusí sedět třeba číslo letu ještě vlastně na letenkách, nebo to ještě plánuji třeba změnit. Sami platí jako je na vlaku, že třeba koukrát si změnit tě nastupiště všechno. Tak vlastně třeba to hledat ještě, jak jsou aerolinky, aplikace, co mám čiž ještě vlastně v telefoně. Tam si to dohledat, jako, že naozaj z toho jde, aby třeba člověk potom nezjistil, že to presunul, nebo nějaké změny, tak vždycky se dá. Prostě len člověk musí být jako, nesmí se spoliehať na to, mám to dané a tak to prostě je, protože poznám, jak to chodí, že vlastně jako vždycky nějaká komplikace nastane, buď nějaká technická, alebo třeba jim něco nevidí. Ako, nie, že by tie letadla mali nějaké akoby poruky, to nie, ale může se stát, že třeba akoby to letadlo má nějaké meškanie, že třeba jako ještě čeká na nějakých pasažierov, alebo třeba ještě se ta kontrola predloží, takže vlastně můžu zase změnit ten gate. Takže jako z tohoto důvodu by som to radšej si to nechala pozišťovat všetko, radšej sa popýtať. Nenechala to na poslednú chvíľu, ako však jak, ako to, čo sa hovorilo, kedy si Jasně. ček písané, to je dané, tak to už neplatí. Takže Jo, ako... člověk musí být poměrně hodně flexibilní, když cestuje a počítat s tím, že se leccos může změnit, ale vlastně často to nebývá problém. No, že vidíš to taky. Ono, člověk vždycky někde oni poradí, a když jsem se třeba pýtala ještě vlastně na juhu, tak jsem byla v Francouzsku, v tom Marseille, tak třeba jsem se tiež pýtala, kdy mám odlet, jakoby letadla, co ještě potřebujem, protože vlastně já jsem nemala vytisknuté vlastně letenky, mala jsem byla v aplikaci, ten vlastně to, ten QR kód, všecko, a teda si vrajím jako, já nemám vlastně tu letenku, jako aby ma ještě vzali do toho letadla kvůli tomu, že to nemám. A oni jakoby teď teraz už některé letiska to mají, že vlastně stačí jenom preskenovat se z telefon, že vlastně člověk s ním si tisknout letenky, pěkně stačí QR kód, tam pěkně přiloží, oni to pustí. A to jsem měla právě, že šťastně, že to tam vlastně jako ještě už mali zavedené, protože jako, nevím, ještě jako, nevím, kde by jsem teda scháněla, kde mi ještě vytisknu letenku. Jo, v dnešní době Ale to na už velmi často umějí prakticky všude. No, i tam, kde se tváří nejdřív, že si máš tu letenku vytisknout, tak mám zkušenost, že často stačilo to mít prostě elektronicky. No, a teď já bych se ráda podívala s tebou vlastně na tu nějak detailněji na tu jednu z tvých nejzajímavějších cest, kterou bys vybrala, o které bychom si popovídali víc. tak aby jsme to na tě ženy trošku více namotivovali, že všechno je možné, tak jsme vzali tu to Francouzsko. Taky A kde strach. jsi byla ve Francii? Kde? Byla jsem v Marseille, to je na jihu, je to přístavné město, tam je čili velmi pěkně, když tam byla takto cestovatelů, byla turistů, najmä cesto leto, takže cesto leto by som to moc nedoporučila, protože tam jsou teploty přes 50 stupňů a my zase na to, na taky teploty moc nejsme zvyknutí. Takže skoro by som to doporučila pred tým letom, a ešte možno tak polku pred tým jarom, aby to nebol taký masaker. A potom po tej sezóne tam ako tie teploty nie sú zase také akoby hrozné, tam cez deň tam ešte teplo, občas síce akoby zafúka taký chladnejší vietrik od toho mora, ale inak môžem povedať, ja som cestovala na 3 dni, mala som iba batoh, nechala som sa zaťažovať batožinami, pretože pre mňa to bola hrozná zbytečnosť, hovorím čo najmenej vecí, tak tým lepšie. A mala som iba oblečenie iba na 3 dni, takže ako nezmrzla som.
som sa tam tiež neroztopila, takže ako, ale fakt ako tiež záleží na tom počasí si vybrať vlastne tú sezónu, ako by treba niekomu vyhovuje, ako by tie veľké vedrá, že mu to nevadí. Alebo niekto to zasa treba moc nemusí mať rád, že strašne tie veľké teploty, že trošku má zase radšej ako niečo chladnejšie. Tak som zasa treba zvolila Paríž, aj zase, že je trošku chladnejšia oproti tomu juhu. Ten sever je zase to, taký trošku iný, než ten juh. Ale A zase kdy jsi záleží od byla v těch lidí taky. Marseille? Kdy jsi tam byla? A byla jsem tam už před těmi 2 roky. Jsem tam byla. A ono se ani vlastně ten COVID potom nedal, ale to potom vlastně bylo takto zavřete všechno a ještě vlastně Takže musela. vlastně ty jsi tam byla někdy vlastně v době covidu, že? Že tak. No. Tam asi moc pěkně prohlídla bez davu turistů, ne? Můžeme povedat, jako ty lidé tam byli aj tak jako oni zase, jako, že by byli nějak obmedzovaní. Oni prostě žili tím životem, kterým žiju každý den. Tam to pro jich, že tak to oni funguje. Že vlastně oni jako by si z toho nič nerobí, že oni mají ten svůj svět a v tom svém světě si žijou podle vlastních pravidel. Tak to. No a co se ti tam nejvíc líbilo? Můžem povedať jako všecko. Hovorím jako, můj první dojem bolo, tak už některý jako, jak pocházejí zo Slovenska, bo teda už na Slovensku boli, tak si prostě představit exotické Slovensko. Hovorím jako, už vím, proč se tam Slovákom a Čechům strašně lubí. Je tam tie strašne veľké množstvo ľudí, čo tam ako žijú, pracujú tak s rodinami, alebo sa tam nasťahovali, čo som si či zisťovala, tak to, že vlastne potom plánujem ako budúcnu žiť, tak hovorím aspoň nejaké známosti, nejakých priateľov, vlastne ako to vezmu so stejnou rečou, aby to bolo také trošku vyvážené. A čo by sa potom tam aspoň necíti taký sám, že vlastne zháňať si priateľov, tak oni Francúzi sú zase trošku taky ostýchaví. Nie sú neradi akoby s cizincami v nejakých konverzáciách. Oni sa trošku zase akoby držia ďalej. Aj hoši, keď človek hovorí anglicky, tak ako To můžu sa potvrdit. väčšinou moc nemusia. Oni ako väčšinou fakt preferujú tú francúzštinu. Na druhou stranu musím říct, že Francouzi z Jižní Francie jsou ještě velmi přátelští, vzhledem k tomu, jak opravdu se chovají často Pařížané, to jako já to srovnání mám, ale i tak, no, i tak oni jsou docela, no, nejsou úplně moc vstřícní, řekněme si to takhle. A Jako když na druhé člověk straně začne já se mluvit nedivím, anglicky, protože když třeba člověk ty nemluví francouzsky, tak je to ještě o kousek horší, no. ale tak on to zase tím, jakoby, jak tam je veľa tých cudzincov, mají tam vlastně tých Arabov a to, tak je vlastně jako, takže tam to zase oni mají takto mezi sebou, že vlastně jako by jsou vysazení na tých cudzincov. Protože jako aj čo si povieme, třeba jako aj z našich svetov sú tam čieža sú třeba jako bezdomovci, tak to, takže čo sa mi čiže ako dostalo potom časom. Takže vlastně jako na té straně se člověk nečuduje, hej, že vlastně oni tam přijdou a že tam robí bordel, alebo třeba tam začnou krást, alebo tam potom skončí jako bezdomovci, že nejsou schopni si najít tu prácu, nič. Takže jako fakt se ani čemu divit, jako keď sa to vezme, my bychom byli na tom akoby mentálně rovnako, že by akoby na těch cizinců už pozerali. No, je to někdy složitý, no. Atmosféra, To máš no. pravdu, no. Tam jsou tě vzťahy, no. Ale zase člověk to prostě musí brát, jako je to od člověka, zase ne všichni jsme rovnakí. A mi se zase tam líbila ta exotická, že vlastně jako by jsou tam všechny ty rasy, těch lidí, to prostředí, jako fakt jako nádhera, všechno super. A můžem povedať, že za ty 3 dny jsem nemala jako žádnou komplikaci s nikým, že by se mi jako by něco stalo, bo tak. Takže jako jsem byla nesmírně spokojená a jsem povedala, že kdyby jsem mohla, tak si jsem tam častější. Takže jako vidíme třeba časom. Takže jako Takže stejně to Francii si plánujeme. oblíbila, nebo přímořskou část Francie. No a my se pomalu chýlíme ke konci našeho rozhovoru a chtěla bych se tě vlastně zeptat na takovou jednu otázku. Co by si vzkázala ženám, které se zatím sami nikam nevydali, ale spekulují nad tím, přemýšlejí, jestli jo nebo ne, jestli to tu cenu má, jestli se do toho mají pustit? Tak já bych vám vzkázala, že záleží, jak se na to cítí. Jak je to akoby strašně velký strach, že jako mají problém třeba akoby někdy komunikovat samé a že jsou vlastně jistější jakoby v nějaké skupinke, tak
si zohnať nejakú skupinku, treba kamarátov, čo poznajú, alebo treba cez ten internet. A ak sú odvážnejšie, len treba ako potrebujú trošku ako jenom, ak sa vraj trošku nabudí tej odvahy a vystrelí, tak není sa čoho bať. Ešte je doby tie vymoženosti, internet, všetko. Ja som za tie 3 dni využívala čiž data, môžem povedať, a že by som platila nejak extra veľký paušal, to som neplatila docela, ako mne to, ma to prekvapilo, pretože som platila to, čo platím normálne. Takže ako to ma veľmi prekvapilo a určite by som sa toho nebala využívať ani tie data. Takže no, tohle určite v dnešní době toho, v těch blízkých zemích určite. Určite by som sa toho nebala takto kľudne cestovať všetko. Sú výzvy, výzvy vždycky budú, len proste musíme ich zdolávať, bo to sú tie výzvy pre nás. Přesně tak. Udělat ten krok z komfortní zóny a zjistit, jaké je to o krok dál. Tak jo, Silvi, moc děkuju. Přeju ti krásné další cesty a budu se těšit zase někdy příště. Vám všem ostatním taky moc děkuji za pozornost. Doufám, že jsme vás dneska aspoň trochu inspirovali pro vaše solo cesty. A pokud jsi žena, která nás posloucháš a ráda cestuješ, cestuješ ráda sama, nebo by sama cestovat chtěla, ale ještě se k tomu neodvážila, budu ráda, když se přidáš do naší komunity solo cestovatelek na Facebooku skupina Solo cestovatelky. Mějte se všichni pěkně a krásný den vám přeju. Ahoj! Ahoj!